A i dnes samozřejmě ve studiu Pavla Maříková, se kterou budeme cvičit, se kterou budeme pokračovat v programu s Fitmami do plavek. Vítám tady také maminku Ivu a malou Barunku. Už v pondělí jsme cvičili s kočárkem, včera jsme cvičili s miminkem, tak nějak s jeho samou váhou na podložce. A dnes si ukážeme, jak je možné využít té pohybové aktivity, třeba když naše dítě jí, když je v jídelní židličce nebo když si čte nějakou hezkou knížku. Přesně tak. My bychom rádi ukázali maminkám, že cvičit jde skutečně s čímkoliv a prakticky kdykoliv. Takže můžeme využít, kdy například děťátko papá, všechny maminky víme, že občas to trvá skutečně dlouho, anebo když si v jídelní židličce děti hrají. Takže my jsme tady Barunce připravili knížku a Iva zatím ukáže, jak maminka může tento čas využít a zároveň i bavit svoji holčičku tím, že bude cvičit. Tak pojďme, já poprosím Ivu, aby se postavila před Barunku. Jako zátěž si vezme dvě dětské knížečky. Tyto jsou velmi lehké, takže i maminka může zvolit zátěž podle toho, jak moc chce posilovat. Tak, Iva se rozkročí. Lehce, trošičku víc bych ještě. Tak, a bude provádět podřepy s tím, že zkusme ještě těma rukama jít víc do oblouku, abychom zapojili i mezilopatkové svaly, zadní strany ramenních svalů. To jsou všechno partie, které mají tendenci ochabovat a my bychom se měli zaměřovat na jejich zpevňování. Tak, to je jeden cvik. Když už jsme u svalstva zad, tak můžeme ukázat ještě jeden cvik. Spažíme ruce nad hlavu a budeme rozpažovat. Skutečně toto jsou knížky, které váží, bych řekla, 200 gramů. Kdybychom takže chtěli větší zátěž, tak můžeme třeba zvolit lahve s vodou? Určitě, klidně. Cokoliv. Cokoliv, přesně tak. Takže není potřeba ani mít nějaké speciální cvičební pomůcky. Vidím, Ivo, že asi doma cvičíte, protože Barunka už také naznačuje pohyby, takže to až za chvíličku bude cvičit s vámi. Tak, tímto cvikem jsme posilovali velký sval zádový, který vede vlastně od ramen k páteři a hrudník i tak pěkně opticky rozšíří, což má ten efekt, že potom naše bříško a pas vypadá štíhlejší. Další cvik je velmi oblíbený, my mu říkáme ve Fitmami mraveneček, protože u toho říkáme říkanku polámal jsem mraveneček. A pokud ty maminky znají, možná vy, Lusko, určitě znáte říkanku, ano, tak víte, že je velmi dlouhá. Tak, Iva se postaví ke stoličce, jednu nohu si zapře holení o stranu židličky a bude dělat výpony vlastně na té stojné noze. A ty výpony provádí tak dlouho, až doříká celou říkanku. A pak na novo s druhou nohou. Přesně tak, určitě vystřídat. Tak, Iva to jenom ukáže. Tady bych ještě doporučila se určitě opírat o tu židličku, aby jsme nestratili rovnováhu. Mm-hmm. Tak, Barunka se dívá, jestli pečlivě posiluje. Tak, a poslední cvik, který jsme dneska chtěli maminkám ukázat, je cvik na bříško, hluboké břišní svaly, velmi důležité cvičení. Spojíme se ruce před sebe, nohu zvedneme, pokrčíme, teď ji ale neopíráme a provádíme rotace proti pokrčenému koleni. Můžeme klidně pomaleji, soustředíme se na to a vždycky, když se vrátíme čelem k děťátku, k Barunce, tak na ní můžeme udělat baf. A Barunka to po nás opakuje. No teda. Barunka taky cvičí s maminkou, to je ideální. Tak i vy, zkusme to ještě na druhou nohu. Já se vás u toho možná, Pavlo, jenom zeptám. Spoustu maminek může napadnout, teď samozřejmě v případě Barunky už asi Ivo nekojíte, ale spousta maminek třeba řeší pohyb také v době kojení a má strach, jestli můžou všechny cvičební prvky dělat, pokud kojí. Jasně. Pokud tam není nějaká. Často se setkávám s tímto dotazem. Já bych velmi ráda všechny maminky ubezpečila a uklidnila, že rekreační posilování, sportování obecně nemá absolutně žádný vliv na množství mateřského mléka ani na kvalitu mateřského mléka. Takže maminky mohou sportovat, cvičit bez obav. Tam je jediné takové doporučení, které bych možná dala, pokud má maminka ze začátku kojení hodně nalitá prsa, tak vždycky nakojit před cvičením.
čím se trošičku tak jako kdyby uleví. Po případě doporučujeme používat třeba i dvě sportovní podprsenky. Pokud vlastně na lekcích Fit Mami kombinujeme běh s kočárkem a posilování, tak právě kvůli tomu běhu třeba používat opravdu dvě sportovní podprsenky a nakojit před samotnou lekcí nebo před samotným cvičením. Pavlo, zítra se vidíme naposledy, tak zítra nám ukážete, jaký druh cvičení. Tak my jsme tady vlastně až do dneška měli většinou takhle malé děti, miminka nebo batolátka. Zítra přijde Bára, maminka Bára se svojí dcerou Jasmínkou a ukážeme, které už je 5 let, a ukážeme, jak cvičit i s těmi staršími dětmi, to znamená předškoláky, a zapojit je do toho cvičení. Samozřejmě kromě toho, že se tady učíme, jak se aktivně chovat s našimi dětmi, jak se pohybovat, tak důležitou složkou je také správné stravování. Tak třeba na to vyjde čas zítra, a když ne, tak určitě na vašich internetových stránkách je v programu S Fitpami doplavek spousta cenných rad. Děkuji za dnešní návštěvu. Děkuji moc. Budu se těšit zítra. Naschledanou.